Dámy a pánové, vážení hosté, hezký dobrý podvečer tady v Praze, na Podvinné mlýně. Vítejte na GCF32 WMMA Finals. Jmenuji Petr Wagner a rád bych vás tady všechny moc přivítal. Samozřejmě na další prestižní akci pod hlavičkou GCF tady v Praze na Podvinné mlýně na světovém MMA mistrovství 2015. Včera tady v hale, kdo jste se nebyl podívat, probíhaly kvalifikační zápasy na dnešní obrovské finále. Konkurence musí podotknout opravdu dosti veliká, protože tady je 32 zemí, nebo bylo tady 32 zemí, které se potkaly v nejrůznějších váhových kategoriích a fightech. Jinak v pyramidovém systému samozřejmě rozhodovalo kromě losu, taky samozřejmě nějaké to zranění a trošku toho štěstíčka. Dneska vás čeká 7 váhových kategorií, no a samozřejmě potom pod hlavičkou GCF další 3 zajímavé fakty. Dear MMA fans, we are glad to welcome you one of the biggest MMA events this year, World MMA Championship 2015. Yesterday, the qualification fights of the championship were held. This event brought together athletes from 32 countries of the world. Today, the champions of the world will be determined in 7 weight classes. Please, attention on the screen. Dámy a pánové, poprosím o krátké video. WMMAA presents the 3rd World Amateur MMA Championship. The best young fighters from all over the world will meet in the Czech Republic. November 26th through 29th, Prague, the Czech Republic. Watch these hot fights on M1Global.tv. No, jestli jste teďka nezatleskali, tak rozhodně teď se zaslouží. Alespoň pořádný potlesk. Jinak musím taky podotknout další velice důležitou zajímavou informaci. Dnešní akce taky má historický význam, neboť vysíláme jako první v České republice živě po celé naší zemi. Jinak zákazníci O2 TV si mohou dokonce vybrat ze záběru několika kamer. Jednu z nich bude mít dokonce na svých prsou dneska připevně. Jeden z referí přímo tady v ringu, takže ti z vás, kteří jste připojeni na O2 TV, takže si můžete přepnout, jakou budete chtít kameru, případně jakýkoliv záběr. I takovým, díky takovým věcem MMA neustále získává na popularitě, láká tisíce a tisíce nových fanoušků. Dovolte mi touto cestou poděkovat samozřejmě dnešnímu hlavnímu mediálnímu partnerovi, kterým je O2 TV Sport. Můžete zatleskat. Děkuju. O2 Sport, kde se můžete samozřejmě podívat na ten nejlepší fighting a mnoho dalších prestižních přenosů sledovat celý rok. Ladies and gentlemen, dámy a pánové, before announcing the first fight, let me introduce our judges. Heat judge, Radmir Gabdulin. Referee Lukáš Posadský. Referee Marko Borsen. Referee Paul Koch. Referee Fernando Constantino. Judge Jori Lavorex, Judge Viktor Korjev, Judge Ivan Zavtone, Timekeeper Michal Polák a General Secretary Adel Fajuzin. Může taky zatleskat. No a kromě těchto těch zásadních povinností hned v úvodu dnešního gala večera, pojďme přejít už rovnou k prvnímu fightu. Final bout in bantamweight. 61.2 kilograms, and the blue corner from the Kazakhstan, Sergey Morozov. Yeah.
Pojďme přivítat také rok červený. Red Connor from the Russia. Bakhaliev. Představit trošičku podrobně. In blue color from the Kazakhstan, age 26, height 170 centimeters, Sergey Morozov. Master of sport in MMA, Kazakhstan MMA champion, bronze prince winner of the World MMA Championship 2014. Silver prize winner Asian MMA Championship 2014. Naproti tomu rok červený, Red Connor from the Russia, age 20, height 176 centimeters, Bakhaliev. Master of sport in MMA, Russia MMA champions 2015. And the referee, this fight is Lukáš Bosacký. Выйди! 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 Вый
Next time, minus point, understand? Okay, official warning. Official warning. Have my job. Let's go. Thank you.
And please in the ring, the World Division of Asia, Anatoly Kim, and President of the World Division, Common Division, Thomas Mew. Vítězem se v tomhle fightu stává. The winner is from the red corner, Bakhali Bakhaliev. Okay, hey guys, fighters. Okay, we need the third place. Pink Yuan Liu from the China, Tumar Andre Ruiz from the Colombia. Okay, the fighters, please in the ring. And Claude Bedail, final bout in bantamweight, 61.2 kilos, is the red corner from the Russia. Bakhali Bakhaliev, please applause. And the gold medal and the belt. Thank you very much.
první fight dnešního galavečera. Samozřejmě před námi další váhová kategorie. Mluvil jsem dneska o 7 váhových kategorii. Ta druhá bude 68,5 kg, opět 2x5 minut. The second fight, final bout in the featherweight, 65 to 8 kg. In blue color from the Kazakhstan, Zumagildi Zhalgasuli. Бой прошедший, превозмогая страх, победит сильнейший. Два соперника свистнут объятия вновь. Ради Тоби ММА мы здесь и льется кровь. Отточенный удар, взгляд из похода страх. За 3 минуты он то все и ничего не ждал. Не мой бизнес, кровь, залит чистой по бою. Казахстан, это мы потом сильнее. Мы страны героев. Мы страны героев.
dnešního večera, tentokrát featherweight 65,8 kilo. Opět 2x5 minut, dvě kola, když to nebude kompromis, to bylo potom rozhodující. Dámy a pánové, in blue color from the Kazakhstan, age 27, height 170 cm, Zuma Galdis Halgasuli! And the next title, Master of Sports in MMA. And the red color from the Russia, age 22, height 170 cm, Magomed Yunusinov! The next title of this guy, International Masters of Sport in MMA. Refereeing this fight is Fernando Constantino. Yeah.
this guy. He's the fighters. The winner of this fight is Red Connor. Welcome back, Yunusilov from Russia. And we have the belts for this guy, medals, and we need the Archil Tadjiashvili. Archil Tadjiashvili from the Georgia, Elnur Veliaev from Ukraine. And we need the president of the World Division, European Division, Mr. Alexander Engelhardt. Into the ring, please. Vidíte pás, zlatá medaile pro vítěze tohoto fightu, featherweight 65,8 kg. Ladies and gentlemen, the winner of this fight is Red Connor from the Russia, Magomed Yunusilov! Yes, this is the winner of this fight. And this is the silver medal from the Zhugamaldi Zhugashvili. And the third place and the bronze medal from the Archil Tadjiashvili from Georgia and Elnur Veliaev from Ukraine. And please, the photo together, these guys. Thank you very much. Congratulations on the winner. Tak, a ještě musíme předtím zápas tak informaci, protože vás, když jste přišli se spožděním jenom doplňující informace, že samozřejmě celý dnešní gala večer přenáší O2 Sport a komentují to pro vás živě Ondřej Novotný a Viktor Pešta. Můžete taky zaplaskat, když nám třeba bude vydívat zpětně ze záznamu. Let's go! The next fight is the final bout in lightweight, 73 kilos. And the blue corner from Tajikistan, Loik Radzabov! We'll be right back.
máme. A samozřejmě protivníkem v červeném, the red color from the Russia, Gadzi Rabanano. Máme vítěze po 70 sekundách. Peace fighters. Red color for Russia, Gadzi Rabanano!
China, Rashid Dagaev from Kazakhstan. And cenu předá president the World Division, Balkan Division, Thomas Hugh, a společně si taky president of Africa Division, Lassen L. Ilili. This is the belt from the winner, from the Russian gold. And the silver medal from the blue corner alloy, Ratzababo. China, Garashi, Dagaev from Kazakhstan. We stay together. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, před námi čtvrtý fight dnešního večera. In blue color from the Kazakhstan is Safkat Rakhmonov. Yeah.
это мало стоит. На ринге Казахстан, земля героев. Мне по выбору пала непростая профессия. Бумаги и офис для меня как рецессия. В движении вся жизнь облита кровью и потом. И здесь за канатами докажи, кто ты. Další fighter v rohu červeném přichází from the Russia, Gajmurat Hiramagomedov! Před námi další fight dnešního gala večera, welterweight 77 kg, opět 2x5 minut. In the blue corner from the Kazakhstan, age 21, height 198 cm, Safkat Rakhmonov. The next title are this fighter, World MMA Champion 2013, silver prize winner of World MMA Championship 2014. Asian MMA Champion, International Master of Sports in MMA. It's a blue corner. And the red corner from the Russia. Age 24, height 179 centimeters. Hiramurat Hiramagomedov. The next title is for the World MMA Champion 2014 Master of Sports in MMA, Russian MMA Champion 2015. Ladies and gentlemen, referee in this fight is Pavel Bosch. Thank you.
Go!
30 секунд!
Přišel do ringu, jakožto ředitel světového šampionátu, taky výborný fighter, předat ceny a medaile vítězů. Poprosíme Petra Kareše, ředitele světového šampionátu, taky výborného fightera. And silver medal from the Savka Rahmanov from Kazakhstan. Please do follow up together. Thank you. Congratulations, winner, this fight. Okay, thank you very much. Awesome, yeah.
Dámy a pánové, přidáme samozřejmě další borce fajtu. Dneska večer Red Cross má vystoupit jako štov chalam z GC, taky výborný fighter, Roš Petrášek, tak dále. Před námi party fight! Final bout in the middleweight, 84 kg. The blue color from the Kazakhstan, Javren Ermerko! We'll be right back.
před námi middleweight, 84 kilo, opět 2x5 minut nás čeká. Rok modrý, blue cover from the Kazakhstan, H27, height 188 cm, Jauren Ermeko. The next titles, these fighters are Master of Sports in MMA, Silver Prize winner of World MMA Championship 2014, Kazakhstan MMA Champion 2015, Asian Champion. Dámy a pánové, rok červený, Red Connor from the Russia, age 22, height 185 cm, Kamzat Hiramagomedov. Next title, these fighters are European MMA Champion 2014, Russian MMA Champion 2015, Master of Sports in MMA. Referee of this fight is Lukas Posadski. Let's go. Я не знаю, что это.
Затылок! Затылок! Pánové, můžete pozbudit borce do druhého kola middleweight fightu, samozřejmě pod tleskem. Dobří sad! Вот, локтями. Сжимай пить. Побьет. Сколько в голову? Только рука.
руками бить. Только руками. Сеткой головой. Разверни его сеткой головой. Спокойно дыши. Вот, вот, упри, упри, упри. Отжимай, бей. Отжимай, бей, на взрыв. Держи, держи, держи. Вырвал, зашел, за руками следи. Вот, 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 аккуратно плечи. Вот так, обей, бери, на. Аккуратно плечи. Просто накидывай удар. Бить надо, бить, бить, бить. Аккуратно бить. Эй, стоп. Вытереть можно? Давай. Слышь, вытереть. Пошел, пошел, пошел. Good, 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 good.
Okay. Easy fighters. Vítězem tohoto zápasu middleweight 84 kg se stává borec from Russia. Gamzat Hiramagamedov. 3-2-0. Simo na nabory. And next medal, Georgie Lopianice from Georgia, Daniel Abdikayev from Kyrgyzstan. Please, drink. And cenu předá prezident of World MMA Association, Mr. Vadim Funkenstein. And vice president of the World MMA Association, Alihan Yatif. Please welcome to the ring the bronze winners for the bronze. Georgi Lopianice from Georgia and Daniel Abdibayev from Kyrgyzstan. Vzpomínám, že the belt for the winner from Russia předá president of World MMA Association, Mr. Vadim Finkelstein, and vice president of World MMA Association, Alihan Yatif. Ladies and gentlemen, this is the winner of this fight, Gamzat Hiramagamedov! From Kazakhstan and silver medal. The bronze medal for Georgi Lopianice from Georgia and Daniel Abdibayev from Kyrgyzstan. Thank you very much. Congratulations on the winner. A jenom připomínám, že díky Outdoor Sport dnešní gala večer běží v přímém přenosu, komentují zběrně výborný fighter pro UFC Viktor Pešta společně s Ondřejem Novotným. Co to můžete dát opravdu ze záznamu na Outdoorčku, jak se říká. No a před námi samozřejmě ještě nekončíme, protože je spousta výborných fighterů. Dneska večer ve vyprodaném podvinném Mlíně. OK, dámy a pánové, jdeme dál. Pojďme přivítat další fight dnešního gala večera. Pořadovým číslem 6. The six final bout in light heavyweight. 93 kilos. In the blue corner, Hassan Mezhiev. We'll be right back.
přiděl trošičku podobně. Podry, Blue Color from Latvia, age 33, height 199 centimeters, Hasan Mezhir. Next cycles, this one are two times Eurasia Federation champion, multiple times European Grappling Cup winner. And the red color from Russia, age 33, height 187 centimeters, Vakumet Ankalaev. The next cycles, this cycles are last of sports in MMA. Silver prize winner of World MMA Championship 2014 and Russia MMA Champion 2015. Referee, this fight is Marco Brosser. Вот вижу руки, пусть тут. Вот так, подышал, подышал. Сам ударь.
От сетки бедро заряжай, хорошо. До конца, пошел, до конца, коса. Давай до конца, глубже ноги отцепи. За сетку вставай. Попробуй вытягивать ноги, попробуй вставать. Вот бедро заряди. Шею контри. А чем? Контри шею. Контри, контри. Работай, работай, come on, keep pushing. Колено в так можно бить. Молодец, Настя, держи, да. За рукой можешь пойти. Вот так. Хорошо. Колено нужно пройти. И за... Давай через гильотину. 50 секунд. Танцовка, 50 секунд осталось, мама. Не отдавай, Хасан. Колено в так. Не бей колено. По ногам побил лоу-кики, Хасан, Леша, бей по ногам. 30 секунд. 30 секунд. Хасан, подерги, подерги, подкрутись. Ручки поднял. Ручки поднял, Хасан. Руки поднял. Thank you.
По тебе место попал, не попал даже. Давай работай. Работай, вот сюда. Поднимай. Садись, Бог.
возьми газ! Возьми газ сначала, сразу за рукой! Бей мой рот! Я дай роту! Минуты, Балыко, ты минуты! Red corner, blue corner, and the winner of this fight is Russia. Czech Republic, please hold on to the ring, the winner. A společně si máme také poprosit, aby do ringu přišel předseda svazu Českého svazu MMA, pan Michal Hamršmík, který dal ceny. Vítězům jak pás zlatou medaili, tak stříbrnou a bronzovou, o kterou se dělí dvě pozice. Thank you.
Final bout in heavyweight, 93 kilos, in blue corner from Azerbaijan, Zaur Haibabayev.
Правая сверху, левая снизу.
President of Azerbaijan Federation, Alexander Kasanov.
Robin Island for Mohamed Suleimanov. Silver medal. Giatras from Greece and Rizvan Kuniev, Russian Federation. And take the picture together, please. Připomínám, že nám stále jde živý přenos na Hostu Sport. Tak a my budeme předávat ceny vítězným týmům a pak samozřejmě i hymna.
A samozřejmě vítězné týmy, první tři místa převezmou poháry s rukou, samozřejmě prezidenta svého asociace WMMA, pana mistra Vadima Vrtošteňa, taky viceprezidenta od World MMA Association, Marina Jadiva, společně s nima taky samozřejmě zakladatel předseda olympijského triatlonu, pan Petr Hulícký. No a po poslední řadě předseda svého českého MMA, pan Michal Hamršký. Čekáme ještě na třetí zem. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, World Amateur MMA Championship, we have the teams, and the first place, and the gold place is for Russia! Rusko, Kazachstán a Azerbajdžán. Dámy a pánové, ještě poprosím jeden potlesk, aby se mohli pokračovat dál. Pro nejlepší týmy World Amateur MMA Championship 2015.
mistrovství 2015, samozřejmě Rusko. No a my pokračujeme v našem gala večeru dál, protože předáme ještě výborné tři fighty. Ale ještě předtím, než je odstartujeme, poprosím taky ještě na závěr video. WMMAA presents the Third World Amateur MMA Championship. The best young fighters from all over the world will meet in the Czech Republic. November 26th through 29th, Prague, the Czech Republic. Watch these hot fights on M1Global.tv. Thank you guys. Okay, thank you very much.